Dnešní téma provází lidstvo, co je asi lidstvem, od dob, kdy jiní lidé jiným lidem pomáhají, zbaví je určitých neduhů. Už je i krásná divadelní hra o tomto tématu, jmenuje se to Zdraví a nemocný od Moliéra a asi už všichni vědí, že se budeme bavit o hypochondrech. Ovšem, já položím tu otázku první k té hypochondrii možná nečekaně. A to tak, protože všichni si myslí, že hypochondři své nemoci hledají a vyžadují léčbu. Ale já mám takový dojem, a možná, že se nemýlím, a možná mě opravíš nebo mi to vyvrátíš, že hypochondr je člověk, který se nechce vyléčit, který si svou nemoc hýčká a vlastně, kdyby se ho lékař zeptal, pane paciente, chcete se vůbec vyléčit? To ten člověk nebude vědět, co odpovědět, protože by mu asi bylo hloupé odpovědět, ne, ale hluboce vnitřně by se vyléčit asi nechtěl, nebo se pletu? Je to samozřejmě psychická nemoc. Hmm. Hypochondrie je psychická nemoc, která může vyústit v nemoci fyzické, protože víme, že tělo následuje prostě ducha. Tito lidi jsou hlavně těžce deprivované. U hypochondrů problémy začínají už někde v dětství, kdy si jim dostane málo pozornosti od rodičů nebo slabé výchovy. Prostě vztahy se kazí už v raném dětství. A oni ve snaze si vyžádat pozornost svého okolí, no tak upadnou do těch hypochondrií, protože ta jim dává jednak pozici podřízené, kterou v tom dětství si nestihli zažít. A na druhou stranu přitáhne pozornost, takže oni jsou jakoby i v té nadřízené poloze, protože koukejte na mě laskavě, takže tak jakoby dominantně si to vyžadují. A na druhou stranu tyto vleklé choroby, které u nich se vždycky vyskytnou, oni vyžadují dlouhodobou péči a tím pádem mají dlouhodobě zajištění ten kontakt s tím lékařem, s ostatními pacienti v čekárně. Prostě se to stane takový životní styl, ve kterým oni se naučí dobře chodit a tím pádem z toho ani nevyskočí. Protože to budou umět dobře, každý dělá nejraději to, co umí. No, tomu rozumím. A ty umíš léčit lidi. A umíš to asi i dobře? Já podle mé zkušenosti můžu říct, že to umíš dobře. Jo? A ostatně si to posoudí, jak chtějí. Jak se s takovým člověkem pracuje vůbec, který se nechce nechat vůbec vyléčit? Pokud přijde ke mně do nemocnici, já si musím s ním tu hru hrát. Když přijde ke mně do poradně, tak mu doporučím, aby si našel někoho jiného. Když přijde do nemocnice, anebo kdyby si seděla v nějaké ambulanci, tak s tím člověkem musíš pracovat. Ale jak se pracuje s člověkem, který o pomoc nestojí? Je to ztráta času a peněz všech. Mé, jeho, pojišťoven, daní. Je to prostě taková hra si na doktora. No jo, asi jo, no. I když česká legislativa umožňuje se takových lidí zbavit a odmítnout. V tomto případě ne. Ne. Tam, kde já budu mít i právní oprávnění odmítnout pacienta, to je u dvou nebo třech konkrétních diagnóz a konkrétních porušení léčebního režimu. Jo, ale to jsou opravdu, říkám, to jsou dvě nebo tři, prostě je to strašně málo, kde se přišlo do konsenzu, že opravdu tyto lidi budou odmítani. To je například v souvislosti s kouřením a některým cévním chorobám, takže oni pak nejsou ošetřovaní, pokud nadále budou kouřit, protože tam to je absolutně jde proti sebe a podobně. Jo? Takže ale jsou to takové nějaké signifikantní věci, jako je kouřením,
Ale to si myslím, že asi není asi tak strašně co takový diabetik, který se přežírá jako prase a de facto asi si možná... S tím... Ne, nezájem, jo? Nezájem, prostě s tím se nic nenadělá. Lékař mu bude po 156 říkat, že by měla tu dietu prostě držet, že léky jsou sice fajn, ale bez diety to nepůjde a on se bude furt divit, proč mu ta noha hníje. Teďka je takové moderní od různých rozumbradů, kteří by spíše měli sbírat psí hovna v parku, ale místo toho sedí někde v poslanecké sněmovně nebo ve vládě, vyhrožovat pacientům, kteří se starají o své zdraví a jsou zdraví, že když se nepodrobí očkovacímu diktátu, že nebudou ošetřováni ze zdravotního pojištění. Když se vrátím k těm hypochondrům, ti ho zneužívají absolutně, tak proč tady nepřijde někdo a neřekne jako vy se nechcete léčit, no tak si tu léčbu, když už, tak plaťte sám, jo. Proč si myslíš, že to tady je tak, jako ty nůžky se tak rozevřely, že... Protože je to velmi populistické. Vyhovět... Dobře, bude to znít ošklivě. Vyhovět fňukalům je velmi jednoduché a velmi vděčné. Protože oni pak tomu, kdo jim vyhovuje, budou prostě velebit, znovu volit. Budou mu vděční. Budou mu vděční, ano, že hladí po hlavičce. No, dostanou tu pozornost a to pohlazení, po které oni baží. Takže oni dostanou uspokojení tě svoje potřeby. Takže no, takovéhle tyhle výkřiky jsou vzkazy psychopatů, kteří se dostali k moci, a to už jsme se bavili o tom, kdo je psychopat, té skupině, na které, která je jako nejcitlivější na volání toho psychopata. Ano, jo? Tak to je. Jo? A to vidíme všude okolo sebe. Jako spoustu zdravotníků je opravdu otravena z toho, že musí ošetřovat lidi, které jsou absolutně nezodpovědní k sobě, ale vyžadují to zdravotní péči. A člověk si kolikrát říká, jako na co mi ta fakulta byla. Abych prostě celou noc na příjmu v ambulanci nedělala nic jiného, než dávala kapačky s magnéskem. Komu? No celé řadě pacientů, které přivezla sanitka, s tím, že mají křeče v rukou. Aha. Takže oni si tam to zavolají sanitku, která je přiveze, a já jim dám kapačku s magnéskem, křeče se jim sklidní a zavolí mi sanitku, aby odvezla zpátky domů. Aha, tak k tomu zdravotnictví je dobré. Třeba. Dobře, měli jsme se bavit o hypochondrii, jo, takže já se k ní vrátím, jo, protože kdybychom se měli bavit o stavu českého zdravotnictví, no to je vlastně ani nemá cenu, to by bylo vlastně úplně zbytečné, když se představíme, jaké hovada stály v čele zdravotnictví za posledních pár měsíců. Tady se nebavíme ani o lidech, ani o zdravotnici, protože převážně nebyli. Když se vrátíme k té hypochondrii, dá se s takovým člověkem pracovat netradičně, aby se zbavil svého problému? Dá se. Jo. Museli bychom celou naši společnost ovšem překopat, což si asi stane v příštích pár letech, a bude to hodně na tom, že prostě kdo přežije, přežije, a přežije ten, který se o to bude snažit. Tak jako, nevím, vrátím se v dějinách 150 let zpátky, hypochondrii si mohli dovolit být pouze ti, kteří měli k tomu podmínky, to znamená... Kteří na to měli. Které na to měli, přesně tak. Jo? Takže takový ti vyšší vrstvy, který, kolem kterých všichni služky běhali a prostě poslal pod koněho, aby ve dvě v noci zbudil doktora, že ho bolí paleček u nohy a podobně. Že jo? A zbytek, který musel makat, tak prostě na hypochondrii čas neměl. Mě teďka napadla večerníčková pohádka o Krakanošovi, kdy Trautenberg běhal po vesnici a řval, že kyselu je hodně kyselý a bramborák moc bramborákový. Asi něco takového, ano. Takže jo, hypochondrii vylečíme v příštích pár letech, si myslím. A nebo se vylečí sama. Přírodním výběrem. To uvidíme. Dobře, já děkuji za vyčerpávající odpovědi na mé otázky a budu se těšit v nějakém příštím rozhovoru. Taky se budu těšit.